Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u této nové série. A co je to za série, Zekir, pověz? Hardcore. Jo, Zekir se rozhodl, že jsme teďka dohráli přednedávnem tu naši stavbu parkour mapy, že si zahrajeme hardcore, protože jsem teďka vytvořil nový Bukit server, je to teďka aktuální, teďka dopadne asi před půl hodinou jsem ho vytvořil a myslím, že můžeme jít na to. Takže Čili se já si pouštím pohrajeme. stopky. Tuto sérii jsme začali dneska, čili to znamená v pátek 24. července 10.10. Připojuju se. A já. Obnovím čas v konzoli, ať to máme poctivě, takže time Jel set tak. 0. Já to můžu jim. Aha, ne. To je iba černá oca. Já jsem koukal, tady jich je dost. Já jsem hore na strome, tak jestli ji začnu ťažit drevo. Já jsem taky na stromě. Ty jsi, vědom si, já jsem tady pod tebou. A já jsem měl opečku, já jsem tu ťažil, jistě mi to nešlo. Takže já tady zabiju ty ovce, tak když tak natěží nějaký dříví. Už kopem. Výborně. Jak ukážeme tady v nějakým lese. Počkej, já si vyskrinu souřadnice spawnu, když tak máme. F2. Jinak pokud by někdo chtěl, tak tady máte seed, zase ho budete mít taky v popisku videa. Dlouhý je celkom. Jsem to asi až napísala. Tam jsou koukám nějaký hory už, takže já nevím, kde se chceš tak zabydlet. Já možná bychom mají v skále někde. Ve skále? Tak tam hnedka jednu máš. Jakoby nalevo od spawnu. Takže já už mám dvě vlny, tak jdu na tady. Tady bylo mrtvý, tak kde jsou vlastně potvory? Jo, tamhle. Ale tady jsou planiny. Mám planiny. Tak já mám 10 toho dřeva, tam nějaké sapoingy ti poberiem. OK. Jinak jako cíl jsme si dali zabít drakáš. Jo, a potom uvidíme, ale pravděpodobně tím ta série skončí. Ale toho se nemusíte bát, to bude za hodně dlouho. Já jsem hardcore nikdy nehrál, když říkal, že to hrál jednou s kámošem. Já tady vyzabijím nějaký ty ovce. Tak ale mohli bychom si aj end farmu potom postavit a až potom to nějakou končí, alebo uvidíme. Farmu, no můžem. Dva. Tak pojďte ovečky. Tady teda říkal jsem, že ve skále chceš bydlet. Tady je pěkná řeka, to je takový pěkný ostrůvek. Ale tady ještě je, takže. Tak já už mám nějaké drevo. Jo, já už mám Máš pět ovce vln. zabité? Teďka tady zabiju ještě tady tu jednu ovci a budeme mít na obě postavy. To je dobrý, tady se. A? Počkej. Já budem sprintovat. Ne, to asi nebude kývka, to bude jenom takový do podzemní jezírko tady. Já s kým by som radšej nechodil, radšej branch mania také. Aby Zde to nejak chcel nepotřebujeme rýchlo. jídlo. Kebyže sme na jedné osmičke, no tak už máme. Z tých Mám, že ovec. nemáme pokyt na 1.8. My jsme jedině museli hrát přes zla. No. Tak já mám nějaké drevo, takže... Jo, Kde a si? kaj si? Já jsem na tom spálně ještě stále. Jo, já taky. Tady vidím, že je nějaký sapling. Tady se rozpadají stromy. Aha, tu si. Kde si ty? Tu, za tebou. Já tu si. To nebudeme robiť, budeme blbosti, lebo... Tak bychom mohli přežít. No. Já tady ještě skácím tenhle, ten jeden strom, na kterým já jsem se spawnul. Já jsem něčím si jistý. A, getting Nějaké good. sapoingy. Getting good. Tak jdem na těžko, kobou jsem tam viděl. Tak můžeš jít do toho kopce, tam je. Nebo je hodně. Tak chceš dát to moje dřevo? Co mám? A jo. Tu jsem viděl kobou někde. Já tady se sbírám ještě ty saplingy. Co tady nějaký jsou? Tu je ten kobou. Já tu si dva. Tak počkej, jak já ti dám to svoje dřevo. What? Kde ten Já ti kobol? dám všechny svoje věci a jdu schovat nějaký jídlo. Ale máš je za sebou, když tak. Taky radši nerespawnu. 5 minut. No, nemusíš to... Ale semínko. Mám semínko i. Takže si zabil černou ovcu. O, byla blízko. Aj sivu. A teraz keď zabil všetky bílé, tak sme rasisti. A nemáme žltú. No, smola. Co jo? To jsou jenom samý ovce. Já jsem na planinách a tady nic jiného není než ovce.
Hej, já uvažuji, že se nezapnul LAN a dáme to na 1.8, že jinak tady umřem. To jsou ovce. Vyskúšame to ešte chvíľu. Niečo najzaknie, no tak asi tak toto bude iba jediné riešenie. A dáme iný svet. No i když nemusíme, ešte tak budú tie ovce, tak... Tento by som nechal. Keď to budú ovce, tak je všetko v pohode. Ale ešte krávy by sa hodili a sú jebky. No ovci to je hodne, ako. Ďalší ovce. Ty bo... 5... To sú jenom ovce. Tady ti ho není taky. Už ovce. Ah, prasata, jest, mám prasata, ale tam pěkně daleko. Jo, za a jenom 4? Ale dáme se, co to jsou oslova. A mám jeskyni, mám cave. Já už ty jeskyně. Mám tady prasata zabít, ať mám aspoň nějaký jídlo. Všechny? A ah, krávy, výborně. No má všetky. Tak já si ukážu souřadnice, popřípadně si jej vyskrýnu, abych věděl kam jít. Já už natěžu nějaké drevo, jsem si vyrobil sekeru. Jo. Takže taky to furt potom podél té řeky, jo? Jsem šel, jako bys měl od toho kopce, podél řeky. Výborně, dvě masa. Zatím mi ještě ani jedno to meso neobralo, takže úplně sprintovalo zbytočné. Je už třeba půl. A tak oči si ještě pojedl. Výborně, tři masa. Prasata, pojďte sem. Všechny budete moje. Smůla, chlapci, vymřete tady. Tohle vaše mini stálečko tady vymře. Takže potřebujeme jídlo. No co, tak můžeme nazbírat i nějaký semínka. Ještě dobrý nápad semínka, kolik mám? 6, tak ještě aspoň 10 chci. Tak vezmu dvě postele. Jo? To sluníčko je... Ještě chvilku máme. Okay. Jako by jsem šel na západ. Takhle ti to můžu říct. Na západ jsem šel. Takže tam někde si. Bude o řeky k tomu lesejku. Já se malinko zvětším ten distance. Mám totiž na 5. Tak vím, jestli keď zahoržíš na západ, no, tak už přesně vím. Zpozor na to slunko, jako jde dole. 10. Mám 10 semínek. A slepice tady dokonce je. Když ale jenom jedna. Dvě slepice tady jsou. Kopec jo? Ne, přes kopec ne, podél kopce. Jakoby, jak je ten les? Les a kopec. Tak mezi nima jsem šel. Počkej, já jdu na ten kopec se podívat. A tady je hodně slepic. No hodně slepic, 4 tady jsou. Tak nevím, vidíš, jak to hoří? Vidíš, jak tam hoří? Počkej, jdem hore na ten kopec. Já tež. Ty jsi u těch stromů na kopci, jak je sníh. No. No tak já už asi vím, kde jsi. A tam jsi. Když půjdeš teďka rovně, jak bys měl vidět za chvilku, já jsi poza útesu. Aha, počkej, to je ovce. Aha, uhu. A tam je koulu. Tam je koul. Nokir. Poza útesu je koul, já jdu k němu, aby když tak věděl. Tady je další. Jo, je těž jeden tu kopal. A tady jsou slepice, tady je prasa, tady to... Tady to není tak špatný, tady jich je celkem dost teďka. Jenom tam dole to vypadalo tak bídně. Já to mám těžkou, takže... Já ho tady mám hodně, já tady mám... Ale slepic tady je fakt dost, já mám 7 masák, jestli chceš, tak... Si tady prosím tě použil pec, že jsme to už nic na tom přepálili. Tak nevím, kde si teraz přesně... Já jsem spoza útesu, jako by, abych k tobě měl přijít. Aha, už vidím to jméno. Já tebe nevidím, vidím spawn, jak se tam rozpadají stromy, ale... Nelevo těba jsem. Já tam si už vidím taky jméno. Takže však na tady čekám tady. Už tam viděl jsem tu zakopal štenkou konečně. Já bych se klidně zapětlil tady dole pod tím kopcem, tady to není zahození. Dívej. Tu bych se klidně zabydlel, tady na těch pláních. A je to není zase tolik. O, tam to bychom se i v tom kopci, tam. Kopci? Můžem klidně. Tak si tam už něco vykopeme. Tak jestli níž tak dáš prostě krumpáč a tady vykopu ten kou, tady je fakt hodně. Tak já to vykopem, tu ti dám kou do toho. Tady dám opít to maso. Máš to? Co? Toto, toto. No díky. Zatím by to si urobím ještě opatu asi. Tak ukopat ten kou ještě. Tu je. Tak. Toto bychom tu. Hm.
Neviděl jsi, jak je ten kopeč široký, jak tam, když tak máme možnost kopat? Nekoukal jsi? Tak on je dost. Jo? Já si myslím, že na ty světy máme celkem štěstí, si může tady to je vlastně ten první svět, který se vygeneroval při vytváření serveru. Vypadá to tak celkem špatný. Tak to vykopím, toto, preč. Ještě něco na kopu. Chleba bude tma. Jo, takže tak pohoď z postele, což tak rovnou vyspíme. Hodně. Já vidím, že už se snívá. Ještě nejde spát. Tak to pohoď. Udělám si ještě lopatku. Tak, takže jsem to tu urobil, možná si to bych dal až takto. A, padnul jsem někam. Ne, opatku, ne, sekirku, ještě jsem se dostavil. Počkej, už jde, mě ještě nejde spát, takže to ještě vykapem. A ještě si udělám motičku a půjdu popřípadně potom druhý den zasadit ty semínka a přesně mi ten shooter vyjde. Tak. Pojď už jde spát. A když budeme mít štěstí, jak by se ani nic nemusel spawnit. Neměl to čas. Káru, už tak zasadit ty semínka všechny. Slepit se na stromě. Normálně. Přesně. Už teď to malinko odkopeme. Ano, in Minecraft. Budu mít nějaký písek potom, tak mi se ještě sklo nějaký vod. Tak, to by jsem ještě skopal. Tak, má 20 písků. Tak, je to už budujem něco. Toto hraničím kobou aspoň, to vyzerá trošku. A ten kobu je v pohodě. Ovce, že mě to tady pošlapeš. Hej, teďka byl to dobrý lak. Keď je to jedu, jestli zoberiem. 3 a tie 4 si nechám bez sebe, potom ti ich dám. Ja mám ešte semienka, keď chceš. No, môžeš mi dať, koľko ja ich mám teďka. Ja ich mám 11. Neviem, kde si teraz ako. Dole u jazyka pod kopcem. Jelikož zatím nemáme železo, tak musím čerpat z přírodních zdrojů. To jsou tvoje pány červené. Tam preč. Ještě máme nějaké semínka další. Tak, já už nemám. A tady ještě jedno, výborně. To jsem ti hadil. A, díky. A strany bych to ještě vysadil někde. Tři. Tak jo. To je zatím mě připadá jako hardcore. To je taková pohoda, co? No, počkej, jak on to přijde. A mám další semínka. Já hodím do pěti těch 16, co má, co jsem natěžil ještě. Tam nahoru zatím nejdu. Tu, a ty strany. A ty máš dokonce blízu, výborně. Tu je random, tak vysadím, a jen tak vyrastu. Tak jdem ty semínka ještě dvě tam dát. Ještě po cestě vyzkouším nějaké. A. Máš tady ještě prostě nějaký to jídlo, já mám poslední dvě. Nebo si jdem ty semenka vysadit. Já dám zatím přepalovat písek, máme půl staku kovu už. Čekaj, dobře, to takhle blízko toho nevyroste. Majko, musíme posunout třeba sem. Za tu břízu moc blízko toho. A díky. Když tak zkusím mít ještě něco na farmě, nějaký zvířata. Teď máme tak toho víc. Postarám dom trošku. Vím, že to obilí vyrost, tak to bude chvilku trvat. Konečně můžu běhat. Jedině, abysme našli skeletona. Kato, jsme museli počkat na noc, a to vlastně máme jistotu, že přežijeme bez brnění, bez všeho. S kamennýma nástrojema. No je to. Tu je hodně kejvek, jo.
By som išiel do nejakého, tak iba jeden by kapal, jeden by musel chrániť. Mám Rufford Forest. Hm? A slunečnica. A mrtě ovcí. Klasika. To je asi toho moc víc nebude. Počkej, kde byly ty krávy? Kde někde tam? Tak teďka mám dilema. Jít na zvířata. Nebo ten Rufford Forest. Já půjdu na ty zvířata, ty jsou teďka důležitější. Ten Rufford Forest tam budu plně přišeli. Já si takhle ještě ukážu souřadnice, nebo si její vyskrýnuju, klidně. Ne. A tam jsou ty krávy, výborně. Máme vy zabíjet všechny? Já jsem nějaké nechal radši. Ale jich je celkem dost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 krav tady je. Tak dvě by jsem nechal asi. OK. Tady to je jedna mrtvá. A oni tady možná bude i víc, že oni přicházejí tady z lesa. Já se však potom zajdu mrknout, kolik jich tady je. No tak radši, kdyby se si někdy přitáhneme domů. Jo jo. Druhá. Tak už mám cez stack kobu, mám stack a jeden, cítím se fantasticky. Třetí, teďka jde čtvrtá, s tím mečem to je pohoda. Ještě ty můžeš jít, kolik jich tady teďka je? Tady jsou dvě, ještě nějaké tady jsou. Tady je slepice, já zabiju tu slepici. Zabiju, tam bylo dost, kolem blízko baráku. Tady ty slepice můžou klidně jít. Ty už mám třetí levo. Co pak tady je? Tady je les. Dobře, mám les. Ovce. Něco už stýho, co to tam je? Vypadá zajímavě, co to je? Černý kůň, strakatý kůň, z těch jídlo bohužel nepadá. Když by mohlo. No. Mě si robil gulášik. Chce. Ale je to dobrý, už mám 13 kravských mas. Hustá kývka, kol, tady na poruchu kol, tak já vezmu ještě ten kol. Teď se hodí každý kol. No. Já mám hrozný nutkání do ty jeskyně, že? A to vidím, že mě hnedka na začátku zabili. Tak můžeme jít potom už po vrče iba. Jo. A výborně. A jasně, už tam vidím pavouka. Už vidím, jak tam si ty červený oči. Dobré. Tady vidím prasata, tak já ještě zabiju ty prasata, máme natočeno 17 minut, takže ještě klidně můžem. A dáme potom ten server, co jsem ti posílal. Mhm. Takže lidi, dneska začneme dvě nové série, ty jo. A nevím, kolik máme rekord, že jsme začali nových sérií za jeden den. Myslím, že to bylo nějak dvě nebo tři. Já jsme to začínali tak různě postupně, ale... Kolik mám prasečího 7 a dvě slepice, výborně. Birch Forest. Birch Forest. No to je možná taky, ale jich tady fakt hodně. Souřadnice jsou minus 49 a 671. Kolik máš ty? Počkej, teraz tu dám do druhé věci, které nepotřebujeme. Já mám minus 26 a 233. Počkej, to jsem musel 400 bloků. To se vůbec nevítá. Ovce, to jsou samý ovce. V tom Birch Forestu jsou normálně ovce. To a tady to je pěkný, neby jsem se klidně zabydlel. Hej, tady to je hustý. Co potom mrkni na video, nebo... No, si třeba mrkni potom na video. No, ti to potom ukážu, tam třeba sdílení obrazovek. Tady to je fakt hustý, tady by jsem se klidně zabydlel, tady to je fakt pěkný. Planiny, Birch Forest, normální lesek, počkej. Tak. A pro screenu jsou řadnice takhle. Ještě tak třeba potom pošu screen. Fakt hustý to tady je. To je ten samý kůň? Ne, to je zase takový šedočernej kůň tady teďka je, šedej. No svůj šedobílej, hnědej. Co je tamhle zádu? Tam něco bylo, já vím, že tam něco bylo. A hnědobílej kůň, hnědej kůň. Jak už máme dom, taky menší. Dýně. Kráva, kráva, kráva. Mám se ty dýně? Ale hnědý hříbě.
4 krávy, tak já všechny zabijím, protože krávy máme už tam. Teď jsem to dobře seká. Ale hra se mi seká, ne server. Dobré. Vyskočím těž na nějakou jaskyni, alebo tak se budeme pozřít. Na těch planinách pod tím kopcem jich tam bylo celkem dost, ne? Když jsem tam šel. Počkej, jaké ty mám souradnice? Já mám teďka X minus 228 a Z 711. Čo, jsi dělal kouš? Já jsem šel jako jít, aby se říct furt rovně. Furt aha, rovně, to jak to... Nějaká jaskyně? Ale jich je dost, jo. Počkej, já to pomalu tam půjdem radši. 1, 2, 3, 4, 5. Tu je voda. Jo. Je tady asi 6 dýní, tak já je všechny vezmu. To jsem teraz v jaskyni a mám železo. 7 dýní, a jedna rost... Kde tady rostou dokonce? Další okadova. Železo. Tak? Kolik? Ale ještě jsem ho nevykopal, si to teprve slitujem. Ono zapadá sluníčko. To já jsem blízko domů. Já ne. Potom partní. OK, já tady jsou další krávy, tak já ještě zabiju ty krávy a potom se k tomu portu. Vy si tak, kde je, blízko domů? Já jsem tady jeskyní teraz, mám 4 železa už. 5. Je to nějaká velká jeskyně, vede to tam dozadu ještě? Vede to dole. Potom se mi nechce. Tak když tak běž nahoru a já se k tomu za chvilku portnu. To je hodně koní. Ooo, taká díra. Železo. Mám tam jít? No vykopej ho, já mám 8. Je takový železo, tady taková ta díra, co se hodně rychle stáčí dolů. Počkej, kde je to železo? Ještě dolů. Jestli to tu označím ty jeskyni, že ještě nie je preskumána. OK. Tak zatím tady jsou 4 železa, vidím. Tak je, jde možná zpět. 4 železa tady byly. Tak já jdu nahoru a portu se k tomu. Možná v pohodě. Já vám se takhle ještě ukážu souřadnice té jeskyně, že ta bude určitě hodně hustá, by mohla být to vždycky potom i díra. Výborně, mám a portu se k tobě. Počkej. Já to tu osvětlím okolo domu. A je okolo stromu, to tu osvětlím. To zkouše přepálený, co jsem dával. A bugla ovce. To už není bugla. Normálně mě, tady se mě normálně bugoval ovce. Tak já dám přepálit dvě kuřata. Čestka, takže uklidím dýně, štěr, kobl, dřevo. Kolo můžu dát zpátky ještě do pece, tam už moc není. Tohle můžu dát, tohle se můžu dát. Tohle se na tím můžu dát. Tak pojď přepal kuřata a potom tam hodím ty prasata ještě. Vodně. Jo, tak já tam dám ty svoje 4. Uklízím ty 3 kuřata a vyspíme se, ne? Zapomeň, že je hard, takže tam být můžou rozbíjet dveře. Já si myslím, že se nám zatím daří, tyjo. Zatím jsme ani jednou neumřeli, to je zázrak. No, tak když raz zomřeš, no tak... Tak je konec série. To tu nechci. Ale já ti můžu poslat server, aby si to dohrál ty sám. No. A vy, strojově už vyrostly. Některý. A ta břízá si takhle furt nevyroste. Počkej, tak já ještě přesunu. Mám 3 železa. Měl v krompač za chvíli dojde. No tady nevyroste taky. Kobol krompač. Asi. Kobol krompač? To je nějaká nová variace, ne? Kobol krumpáč. Stone, no. Kobol krumpáč. Já bych tam to tak mohlo. Kolik tam je železo? Za 12. A potřebuje kou, už zase dochází, jak já jdu, ještě tady jsem viděl kou, tak já pro něj jdu. Co si ještě urobím? A, vajíčko. Tak co, vylíhne se? Ne, vylíhne. Svině. Tady jsou nějaký prasata, tady je creeper strom, normální strom, malý strom. Slepice. Slepice tady celkem dost, jo. Ha, vajíčko. A teď se vylíhneš, pojď. U rodiče. Kolik už máme natočené? 24. Obo já za chvíli tak pojdem už, obo my jdeme pryč. Jo. A v kolik? O 11. To už ještě mám čas. A jo. A kam jdete? Co taky? Jde.
Takže trošku tam zaháčem tie kamene, ešte tak to vyzerá. Je to asi jedno, keď je to hardcore, ale to je Pedrovi niekto písal na tom streame, že horší dom už nešiel postaviť a Pedro nie. Tak kedy v hardcore, tak čo tam má staviať? Vilu? Jasne. No, zvolni ešte. Tak ako časom niečo aj, ale si myslím, že stačí. Heh, to je ale. A tam je Na hore první uhlí. díl časem se může rozšířit. Tam je hore uhlí, potom idem. By som radšej potom robil aeronové dvere. Jo, bude to jistota. A tlačítko. To je iba 3 uhlí. Akože neznášam či ja žiť uhlí, alebo jeho ži... Ale tak ako hardcore, to by som bol ticho. No. Já mě potom budu muset pořádně osvětlovat, a tam vystřelá v těch jeskyních, nepřijde dozad. Tady to bude hodně torček, takže já tady kopu, tady je celkem dost uhlí. Už mám 45. Nevím, kde jsi. V kopcích, jakoby... Když vyjdeš z baráku, tak napravo. V těch kopcích. Si vyskrinujem to, svrednice a idem. Ho ešte vidím, aby som si zobral ešte nejaké jedlo a tu je prasa, ho nebudem zabíjať. Prase ne, že prase už jsem tady nikdy neviděl poblíž, že to prase to tady ještě tak nech. Ať máme. Stejně jako ty slepice. Musím ešte domov po jedlo, nejaké mám. Aha, vajco. Ono zmizelo. Co zmizelo? To vajco. Asi se už spawnul. Nezmizlo vajco. Som vybral to železo, či to nechám, či tu je kukot. Chicken si zoberiem. Idem. K tebe. Á, tam ťa idem. Goa. Keď si nemám načítané, vieš, aj vo tvojej postavičke. Á, tu sú dve prasáta akurát. Lebo nemám meku. Aha, tu je kopu uhlia. Já už mám Potom nejaké... 119. A ještě tady je furt další. Extreme Hills sú veľa. Jo. Ty Extreme Hills jsou dobrý, tady na těch šutrech je hodně kovů. No. Poď ja tu už ťažím chvíľu a už mám tiež. Je na chvilku rupne krumpáč, kolik tam ještě je? 5. A už prasknu. Tak, kaj si tam si tak pojedeš, tak jsem potom za mnou nahoru. To je další uhlí, ale já jsem ho už nedotěžil. Ja to tiež ešte mám, takže... Máme potom další. Máme dokonce láva vzadu teče. Máme další normální les, já jsem tady zatím trošku porozvítal. Další paně tam vzadu nějaký jsou. Jdeme, to je hodně. Aby sa tiež nespomnul. Jo. To je ďalšie ohľuje. Dile. Kdy máš ještě nějaký páči? No, mám nový teraz a pauku ešte. Ne. Tak co ti ještě vyjde? Ešte 65. Už mám 11. level. To je ťa štvrtý. Na Skyboku sa dá získať aj enchanty. Ty vole! Uj! Som chcel vyťahnuť meč. Si dostal cez hlavu. Hej, a tady je kouk, který jsem už nedotěžil. No, počkej, kde to bylo? To bylo tady. Počkaj, to tam aj tak torč. To je jedno, to je to dosť. A Tak jsem to super. možná dotěžil, tak ale to je teda dobrý lak v tom případě. Pozri, koľko to toho je. No, tady to je hodně. Sme prežili 2 dni. Už bys byl mrtvej. No a... Chlapa, ta série by skončila. Hned v prvním díle. To se snad ještě někomu nepovedlo. Hej, co jsme říkali, že nebudeme dělat hovadiny. To bolo iba rukou, som ťa chcel My tak trafiť. si neubral půlku. A mečom by ti to ubralo? 5. Ne, zapír. Polku by ti to ubralo. To je jedno, nechci umřít.
Já to mazat nebudu potom. Tak já jdu přepálit to jídlo ještě, co mám. Výborně, iron už je. Tady tam hodíme třeba takhle půl staku koulu, přehodíme 7 masa a potom ještě těch 25 krav. Máme, už máme 12 železa, výborně. Já jsem si nic nerobil. Si iba krampáče by som robil aj to, no. Radšej by som si šetril už. Ten kamen. Musím nakopat nějaký normální dřevo. A bříza už vyrostla. Já ji skopu, ať mám zase saplinky. Nějaký dřevo. Bez hodit. Tak já si jim naspět jedu, už mám stáka 30 uhlí. Jo, majíčko. Pojď, ty se nerespawneš. Výborně, mám ho. A. Víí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 í Pojď, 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 pojď. Bum. Hej, mě to normálně fakt hitlo. Hej. Fakt mě to hitlo to vejce. A tam je ta jeskyně, tam z toho stačí. Já mohl bych tam jít. Tak se na příštím díle už máme natočeno 30. Příštím díle hnedka tím začneme. Stihl jsem to. Počkat, co dělám tady. Když takhle tam máš půlku v peci ještě. Mám kobu ještě nějaký. No. Trošku dáme tak. Trošku si tam tady jako drobil. Tu nám pochuje. Si nechám pro sebe. Já tady hodím ten svůj stack. 30 děkuje. Tak já tam sluníčko. Za chvilku se bude zapadat, že to ukončíme tím, že se asi vyspíme. Já jsem to uvedal do pece. No. Jedu o tom... Kvěle mi dosídla, mám 25 kravskýho, to vydrží hodně dlouho. No, já mám ještě 3 těto. Světky. Jo. Výborně, jeden sapling břízovej, druhý břízový sapling, čo já jsem zase jeden zasadil hnedka. Že tě úplně v pohodě. Jo. Čekal jsem, že umřeme dřív. Také. Tak pojď. Ještě nezapadá sluníčko. Západní sluníčko. Podívej, já ten Rufford Forest jako vydáme tím směrem. Jako vydáme vzadu přes ty paniny, jak je ten písek, tak tam je Rufford Forest. Vydám se někdy... Ne... Co? Jeho vidí, když dělal to, či ne? Já taky nejdím, ale vím, kudy jsem šel, a je to furt rovně. Teoreticky tam můžeme, až budeme mít ty železa, udělat cestu přes kolej. Tak já tamto slunce blbý. Ještě chvilku. Dobré. Ty máme uhlí. Tak nějaký XP. Já si udělám nový krumpáč ještě. Na příště ještě půjdeme do té jeskyně, takže výborně dvě tyčky mám, takže 11, 2. Mám na ty tyčky. Vidíš, já ho můžu vlastně. Já už si pojďme, no tak. A do kolika zhruba tak, počkej. Já si ještě udělám ten krumpáč. Počkej, než jsem ti zabral ty tyčky. Ani. Já si taky ještě dva krumpáče takhle. Výborně, mám 3 kameny krumpáče, úplně nový, takže... Uklidíme šutr. Dobrou se takhle ještě nějakou hlínu, tak to ukončíme? Pojď sem. Můžeš. Zavyspí rovno. No, ok, tak čekej. A já tady zase kliknu. Hop. Tak jo lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlnutí. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nezapomeňte o hodnotí. Rádi si vaše hodnocení přečteme, rádi budeme... Budeme, když nám napíšete, co si tady o té sérii myslíte, myslím, že se to docela pěkně rozjíždí. Ty jo. Máme domeček, postýlky, pec, krafták, truhu, dveře dokonce. Tak jo, a my se s váma tábor dnešek loučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlídnutí a zase někdy. Ahoj.